Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u 347. videa z webu kdetosakra.cz. Čeká nás opět 5 náhodných míst po celé České republice. No, tamhle jsou hory. Tudy? Možná. Kde by tohle mohlo být? Třeba někde Jesenicko, Šumpersko. Ta cesta se mi teda brutálně nelíbí. Víte co, já to zkusím. Moment, tam byly cyklostezky. No, ale jenom s čísly. To je... Hele, Beskydy. Dobře. Takže jsme v Beskydech. To mám radost, že mi... Oj, že mi docela vyšel ten odhad. No ale celé Beskydy rozhodně procházet nebudu. A tady vede železnice. Neelektrifikovaná jednokolejná. Jsme na hlavní ulici v Jelopolí. Tyjo, to není to někde u hranic v Jelopolí. Střítež. Moment. Že by tohle byla silnice první třídy. To je někde tady, jo. Jo. 68. Výborně, střítež. Okres Frýdek Místek. Tak, super. Sice to teda nebyl Šumperk a Jeseník, ale jsem rád, že jsem neříkal, že to vypadá třeba jako Karlovarsko nebo něco takového. Tak, ale tohle by se naopak klidně do Čech hodilo. Autoservis, rychloservis. Autorychloservis. Tohle mi připadá jako Čechy někde. Liberecko. Karlovarsko někde u hranic. S Německem. Brno. Non-stop, jasně. Kasino Koruna. To je další z aspektů, které podporují tuhle oblast. Tamhle cítím náměstí. Výborně. Nebyli už jsme tady jednou? Asi ne, co? Chrastava. Hele, pozor, my už se někam dostáváme. Hrádek Chrastava Liberec. Takže opravdu to Liberecko je. Já se mrknu, jak to vypadá v Chrastavě. Jestli tam mají náměstí 1. máje. Případně ulici Frýdlantskou. Tady je Frýdlant a tady je Chrastava. Tady je Frýdlantská ulice, náměstí 1. máje. Tak asi jo, tohle bude ulice spojovací, tohle. Já myslím, že tam jsme. Takhle, zhruba na roh. Chrastava, okres Liberec. Odchylka 10 metrů, ale to je v pohodě. Výborně. Tak, pojďme do 3. kola. Zatím máme za sebou 4,5 minuty. Tady si teda zatím netroufám typovat, co by to mohlo být. Ale spíš bych zatím řekl, že je to Morava než Čechy.
Což se docela potvrzuje teď, jak se rozhlížím. Petrovice. Jsou Petrovice u Karviné. Pak máme jedny Petrovice na Vysočině. A určitě Petrovic bude mnohem víc. No jízda do lesa mi moc velkou radost nedělá, protože se tady může vždycky člověk zasekat na docela dlouho, ale už jsme naštěstí venku. Víc mě teda znepokojuje ta relativně špatná kvalita silnice, tady už jsme někdy byli. Vavřinec Veselice, jo. Tady jsme už byli, to si pamatuju, akorát vím, že tady jsme nic neodhalili a bylo to až v nějaké další obci, do které jsme přijeli. Jestli si pamatuju dobře. Blansko, 7 kilometrů. Možná si to pletu. Petrovice. A my jsme z Petrovic přijeli tady do Veselic. No vidíte, kdybych se vydal tady tudy, tak jsem na 377 a to bych třeba i našel. Takže my jsme teda tady na té křižovatce, to by mohlo být. Zhruba tady. Jo, Petrovice, okres Blansko. Moc informací tady není na obec, která má přes 600 obyvatel. Tak, čtvrté kolo. Mimochodem, trefil jsem Moravu, z čehož mám radost. Nová, nově postavená, no i když nově postavená. Těžko říct, rozhodně je moderní, ale třeba je to jenom modernizace nějaké starší stavby. Každopádně, když vidím novou kapli, tak mi to pasuje někam na Moravu. Přece jenom Morava je víc, řekněme, věřící než Čechy, že tam mi to pasuje víc. Kamenná Lhota. Kamenné Lhotě nám to začíná trošku stoupat. Hele, objízdná trasa. Ne, to není objízdná trasa, to jsou jenom vrata. Docela to vypadalo jako taková ta oranžová šipka, která ukazuje, kudy člověk musí jet, když je někde nějaká uzavírka. Dobře, tak z Kamenné Lhoty se vydáváme zase někam do lesa. Tamhle se rýsuje nějaké velké pohoří. To je policie před náma. No, hele, my fakt předjíždíme policajty. Dobrý. Oni tady mají srdíčko? Ne, to byl jenom nějaký odraz. Ale vypadalo to jako srdíčko za oknem zadním policejního auta. Tak jo, mějte se hezky, my jedeme dál. Vidíte to? Většinou nás předjíždí nějaká auta, ale tady jsme dokonce předejeli policii. Nepřečtu. A teďka, když skočím, tak mi to posune až za ní, co? Jo, hele, Vlkaneč. Tam mi něco říká, Vlkaneč. Akorát tam jsou cedule, jsou tam cedule. Jo. No jasně. Ledeč nad Sázavou, Golčův, Jeníkov, silnice 130. Takže okraj Vysočiny. Když tohle už může být klidně středočeský kraj.
Každopádně, Golčův Jeníkov, ten máme tady. A Ledeč nad Sázavou je tady. 130. Kamenná Lhota. Tady. A tady byla odbočka na Vlkaneč. Novida. Takže Vysočina. Ale teda pro mě lokalita velmi, velmi neznámá. Nová Ves u Leštiny. Kdybych se vydal opačným směrem, tak by mi to napovědělo víc, ale 119 obyvatel, to je docela málo teda. No a poslední kolo dneska. Hlavní silnice, super. Tamhle bude centrum. Hele, tady jsou cedule, ale. Zábřeh, 8 km, Šumperk, Hradec Králové, 111 km, po silnici 1/11. Takže my jsme mezi, jsme kousek od Šumperka. Do Zábřehu po 44. To je tady. Bude možná Bludov. Jsme přijížděli tady odsud. Naštěstí už se tady staví obchvat, nebo má se budovat teprve ten obchvat kolem Bludovského kopce. Tady. No, to je jedno. Každopádně. No by to odpovídalo. Šumperk doleva. Hradec. Tudy a 44 rovně. Já si myslím, že jo. Jo, tady to už poznávám. Takže jsme tady. Tady. Je to tam? Bludov, okres Šumperk. Myslím, že v Bludově jsme už byli v kde to sakra dvakrát. No. A máme to za sebou za nějakých 12 minut, což je krásný čas. Mockrát vám děkuju za to, že jste se koukali. No a pokud se vám video líbilo, tak budu rád, když mu dáte palec nahoru. Případně pokud se vám tahle videa líbí, tak se můžete přihlásit k jejich odběru. Systém vás pak automaticky upozorní na každé nově nahrané video. I na to zítřejší, které vyjde klasicky v 8 hodin večer. Tak se mějte hezky a zítra v 8 zase ahoj.